Eden jako stvoření pro efektivitu a úspěch. A od kdy si myslíte, že... Samozřejmě můžete zůstat do konce měsíce. Nikdo po vás nemůže chtít, abyste odešla z minuty na minutu. Byla jste platným zaměstnancem naší firmy Venelik Trans. Vyhodili mě. No vážně? No vidíš. A to vysvětluje, proč jsi doma tak brzo. Já snad špatně slyším. A možný to je, ve tvým věku. Jutru. Proč já ten stroj času teď, když bych ho tak potřebovala? Až do dna, Vilmo. Až do dna. Stálý úsměv na rtech, otevřená gesta, to je recept na štěstí a k úspěchu cesta. Já tady zase pracuju. Přestaňte mě dráždit a jděte něco dělat. Tak, ještě maslíčko, aby nám to tam pěkně klouzalo, co? Nebo můžete jít s chlapem do fitka. Do fitka? Jo, oni to milujou. A proč? Protože se před vámi můžou předvádět, jak jsou borci. Ten nový trenér, taky ten kudrnatý hnědovlasý. No. Tak si jako představte, že to je normálně regulární homoděj. Jo. 30 let se nic nedělo. A teď najednou gejzíry nápadu. Richarde, půjdeme do kina, Richarde, půjdeme na bowling. Když z vás trochu strach, když povědí včas prejšovat, tak to už něco znamená. Oliver a Andy, večer plný srandy. Nikdy, Oliver.